Když se řekne žně, tak si dnešní mladá generace představí pouze moderní kombajny, které vyjedou na pole, posekají obilí a zároveň ho vymlátí. Ze stroje padají už svázané čtverce slámy a obilí se sype na připravené vlečky traktorů. V dobách dřívějších to ale bylo zcela jinak. Jak to si mohli vyzkoušet zájemci v Kunovicích? Dnes jste mohli vidět sklizeň obilovin, konkrétně pšenice, zhruba časově tak o 50 let zpět minimálně. Prováděli jsme vlastně jako sklizeň, včetně hrabání dobovými hraběby a třemi druhy kos. Bohužel dva druhy nám nevydržely a jeden kus jsme dožali úspěšně. Žně neboli žatva bývaly velkým svátkem pro celou ves. Každý, kdo měl zdravé ruce a nohy, pomáhal na poli. Sekáči neúnavně kosili zralé obilí, které se po hrstech kladlo na povřísla a vázalo se snopy. Z těch se pak stavěli panáci nebo mandele. Mandel se liší od panáka tím, že snopy jsou kladeny vodorovně, zatímco u panáka se staví kolmo kláskami nahoru. Ukázka kosení v Kunovicích byla první vzpomínkou na to, jak se před mnoha lety sklízelo obilí. Když byly postavené mandele a strnisko pohrabáno, mohl být hospodář spokojený. Úspěšnost naší akce je znát na postavených mandelech, respektive panácích, které nyní budou na poli dozrávat. Ano, toto obilí dozrává, sklízí se předčasně a budeme je mlátit za týden. Přesně za týden se tak v Kunovicích také mlátilo. Koňský povoz svezl obilí k mlátičce, která se po odpočinku dlouhém téměř 60 let opět rozjela. Tato mlátička patří k menším mlátičkám, ovšem je se třeba modernější, protože má už dvoje čištění. To znamená hrubé čištění a jemné čištění. Výrobce této mlátičky je Letostroj Letovice, rok výroby 1945, takže vlastně tak staré jako já. Všichni aktéři dokazovali, že mlácení obilí v dobách už dávno minulých mělo své kouzlo, které současné moderní stroje nemohou nahradit. Pořadatele potěšilo, že zájem o jejich ukázku byl více než velký. Z toho zájmu jsem opravdu jako nadšený a šťastný, opravdu, protože mi to dělá radost, protože ta práce, kterou jsme my tři nadšenci, my si tak říkáme, ano, udělali, tak je to pro nás velká odměna. Aby my jsme chtěli, aby opravdu tu radost nám sdílelo co nejvíc lidí. Naše motto je staří, ať se zaspomínají a mladí, ať se poučí. A kdy by tady to motto vydrželo hodně dlouho a až my nadšenci tady nebudeme, aby byli následovníci.